Našla to druhý postřelení. Reninka ho tam našla a zaštěkává. No, to je ono. To je to, co jsem slyšel. Hodná! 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 Tak je ona. Hlas? Hlas pěkně! Hlas! Teď vypustíme Trumpíka na pomoc. Pojď Trumpí. No je tam! Tak je hodná, to je ono, jendi! A Trumpík bez hlasu se vrhl přímo na hlavu a už ho tam. Už mu dává. Bez varování a přímo jak střela. Tak mu půjdem dát záraz.